Svátek pro celou zem, chvíle pro jejího prezidenta a vybrané osobnosti. Za mimořádné zásluhy o obranu a bezpečnost státu, za vynikající zásluhy o rozvoj demokracie, in memoriam, za záchranu lidského života s nasazením vlastního života. Jsou čtyři druhy vyznamenání. Rozhoduje vždy prezident. K nominacím třeba z parlamentu může přihlédnout. Na seznamu byla třeba tahle jména. In memoriam Otakar Motejl, někdejší ombudsman. Váleční veterán Jaroslav Klemeš, letos 90letý. Pak František Janouch, zakladatel nadace Charty 77. Nebo chirurg Pavel Pavko, či patronka zrakově postižených Matilda Nosticová. Barbora Špotáková. Na Klausově seznamu bývá zpravidla i jeden sportovec. Mluví se třeba o Barboře Špotákové. Má zlatou medaili! Zatímco oštěpařka může ještě další medaile získat, prezident už jich po dnešku asi víc nerozdá. Doteď ocenil přes 200 osobností. Jeho předchůdce Václav Havel přes 500. Jsem hrdý na ty své spoluobčany, kteří dokázali v minulosti čelit totalitním režimům. To myslím, že bylo důležité v tom, proč tolik lidí bylo oceňováno v těch 90. letech. Kritici ovšem připomínali, že poslední sváteční večer Havel oceňoval kamarády. Karlu Janu Schwarzenbergovi, Pavlu Landovskému, Janu Třískovi. Řád či medaily přesně před 10 lety dostalo skoro 80 lidí najednou. Vojáky či vědce nevýjímaje. Byl mezi nimi třeba Antonín Holý. Za vynikající vědecké výsledky. Jan Čenkýř, Česká televize.